Takže každý rok se základní uměleckou školou s orchestrem podnikáme zájezd do zahraničí. Tentokrát jsme získali informace od Jesenického orchestru o zájezdu do Bulharska a tak jsme neváhali a přihlásili se. Montany, tak u nás v Čechách už jsme hráli na spoustě míst okolo v těch zemích taky, tak prostě musíme jezdit takhle daleko, no. Náš dechový orchestr jezdí na zájezdy určitě hlavně proto, aby poznal nové kamarády, aby slyšel muziku jiných národů. Teď cestou do Bulharska uslyší určitě hodně jinou muziku a věřím, že to obohatí jejich náhled na hudebnost a repertoár, který oni sami vyváží a který tam budou hrát, tak je moc krásný, náročný. I malým dětem se líbí, mám z toho strašně velkou radost a věřím, že když poznají zase kulturu jiných národů, tak o to radši třeba ještě budou hrát českou muziku. Bulharsky jsem se začal učit asi koncem března. No, dalo to docela zabrat, ale já myslím, že se to povedlo. Zatím se nám tady moc líbí, prošli jsme si Montánu a je to moc příjemné město. A za těch 5 let, co orchestr vlastně taky rozšířím, nebo co existuje v té podobě, tak se nám podařilo zvítězit na několika mezinárodních soutěžích, například v Bratislavě, v Praze nebo v Lešně.
Zájem místních médií byl velký a ohlasy na orchestr byly skvělý. Orchestr zahrál dobře, já myslím, že jsme neudělali ostudu. Moc se lidem líbilo to, že je to trochu jiný styl hudby hraní a tady to není jako zvyklý, že se hraje tím způsobem, ale lidem se moc líbilo. U nás je ten styl toho hraní trochu jinačí. Ten styl je takový temperamentnější a vůbec ty skladby jsou trochu jiné, ale stejně se to lidem hodně líbilo. Místní festival je moc pěkný, i Montana je moc pěkná. Místní kapely hrajou takovým svým stylem, tím balkánským, jo, taky super. Jsem si zahrál, no určitě jsem si zahrál skvěle. Nejlepší, protože tam máme nějaký holky a oni tam neměli žádný. Převážně starší jsou. No zahrál jsem si tady výborně. No, tak určitě jsme se hráli krásně, vlastně, že těch koncertů sice nebylo moc. V průvodu jsme hráli, bylo to výborný, děti poslouchali. Bylo to úžasný koncert, vyšel úplně nádherně. Tak jsme se ještě
jeli podívat na Sofie a na Belogradčík. Se nejvíc líbil ten monstrak. Mně se líbila Sofie samozřejmě taky. Že? No tak určitě výlet do Sofie, protože já jsem na tu historii a bylo to perfektní. No líbilo se nám tady, ale až na to, jak nás Radka zamkla na to. Jo. Chtěl bych tam se určitě znova. Jo? Já taky. Chtěl bych zase, bylo to superový. Já bych ho určitě jako hodnotil pozitivně, jako v podstatě každý zájezd s tím orchestrem, prostě to stojí za to vždycky je. Tak se snažíme jako utužit trošku ten kolektiv a jako neflákáme to, no, jako dřem, že v těch zájezdech. A já taky jsem si to hodně užila. Získali jsme tady spoustu nových kontaktů a pozvání, tak uvidíme, co z toho vyjde. Pozvala nás kapela, tady kousíček odsud z Lázní bulharských, jsem se zapomněl to jméno, ale myslím, že by to tam mohlo být zajímavý. Doufám, že se dětem to líbilo a že měli tady jako hezké zážitky. Doufám, že se ještě někdy uvidíme. Celkově hodnotím tento zájezd tak, že bych pochválil vedení, pana dirigenta, všechny hráče za to, že se zúčastnili tohoto nádherného zájezdu do Bulharska a doufám, že si jako s váma ještě někdy zahrají. Já myslím, že náš dechový orchestr rozdává strašně moc radosti a musím říct, že dokladem toho je určitě tvrzení naší paní starostky, která říká naše dechovka.